Shockwave Assault je hra na PlayStation, ale je to druhý disk, což jsem vylosoval, tak nevím, jestli to z něj najede a budu hrát třeba za nějakou jinou stranu, než na disku 1. A to uvidím teprve. Když to nenajde, tak budu muset spustit hru z toho disku 1. Ale jmenuje se to trošku jinak. Každý ten disk je trošku jinak pojmenovaný, takže možná to z toho najede, jak to tak vypadá. A něco se děje. Jo, tohle se jmenuje Operation Jumpgate. A vypadá to, že to bude něco ve vesmíru, jak jsem si myslel. Pěkná animace. Tu už jsem u pár her viděl. A hele, hraný videa. It has been 7 years since our victory over the alien invaders. To vypadá jak z Hvězdní pěchoty. Hard and fast, ravaging massive segments of the world's population, crippling most of its defenses, and causing widespread devastation across the globe. It was also incredibly quick and unexpected. We were overwhelmed, our forces nearly depleted, then in what seemed our final hour, Wildcard slipped through the enemy attackers, making an heroic solo assault upon the alien mothership, destroying its hive-like brain. Výbuchy pěkný, to mají za jedna. The war ended. But the aliens were thorough in their destruction, and we were strained beyond the breaking point. The despair and the horror. To vypadá docela epicky, sakra. Protože to neznám. Bude nějaká strategie určitě. The alien machines lay harmless across the battlefield. Amidst the wreckage, the people united to rebuild their lives. I was placed in command of the Omaha, assuming responsibility for the refitting and regrouping of our orbital defenses. Admiral Crane was commissioned to develop a new UN Special Forces division. We would not be caught off guard again. We sent probes throughout our solar system. They would warn us if the enemy should return. Imagine our surprise at learning. They were already here. To vypadá dobře, ne? Ještě aby takhle dobře vypadala hra, což asi teda bude horší. Ale zatím se mi to extrémně líbí. Mám si tady něco vybrat. Mars Wildcard, divoká karta Marsu. To je nějaký play nebo pauza. Člověk, gamepad, otazník. Dáme si otazník. Bylo všechno. Jo, že já to počkám. Jo, takhle, ono mi to poví, co ty ikonky znamenají, když to držím. Takže to je help. Level Mission Mars. Jméno Wildcard. Tamhle to je nastavení. Ovladače, player status, play game. Jo, takže podíváme se na ovladač. Musím držet. Takže jo, já budu zřejmě lítat s tou raketou nějakou, protože tady můžu udělat nějaký. Nevím, jak se tomu říká česky teda. Takový to, když letím a udělám tohleto. Takovou vejvrtku. To je možná ono. Vývrtka. Zrychlení je tamhle ten boční anebo čtvereček. Zkusím radši asi čtvereček. No nevím. Lasery jsou křížek. Rakety kolečko. Takže doleva, doprava, nahoru, dolů. Je to obráceně tak, jak chci. Quit, pauza. On by neměl být docela moc složitý ovládání. Tak podíváme se tady na nový hráč. Takže já se vytvořím. Nový kadet nebo nový wingman.
No, ví ESO. Co pak já vím. Aha, to jsou asi obtížnosti. Tohle má tři čárky, takže já si vemu jako... Ne. Já nechci. Já jsem tady zmáčk. Select, start. Jak se to vůbec... Jo, dobrý, dobrý, takhle. Takže tady si dám sám sebe, kde velký písmena tady nejsou, nebo co? To znamená, shift tady taky není. Jak je to možný? Dobře, no. Tak, jsem pomenovaný za všechny tři. Player status. Kadet. Roster. Training. Ježišmarja. Nějak tomu nerozumím teda úplně. Nový hráč. Jsem já. Tak dám, aha, takhle, nový kadet. Takže to jsem se asi založil. Kadet rotačák. Tady dál. Player, roster. No, nevím, co je, zkusíme to. Načíst, vymazat. Obnovit. Player status. Jasně, takže tady dám trénink, ale to nechci, jenom se tam chci podívat. Ne, ono už je to zaplo. Tak máme trénink, no. Takový trošku splašený menu. Wildcard, Omaha's preliminary scans show four main Dobře. objectives ahead. There is heavy enemy activity everywhere. Proceed with Můžu caution. se hýbat? Nemůžu. Už. Můžu dělat tu vejvrtku. Můžu přidat. Zpomaluje to samo. Jasně. A co když sejmu tady tu věž? Taky sejmu, dobrý. Tady jsou ty nepřátelé. Jsem ho poškodil, ale zřejmě mu to vůbec nevadí. Já mám na mapu, takže se budu orientovat podle mapy. Tenhle je tuhej, tenhle je tuhej. Nepřehřeju se mi náhodou kulomety nebo něco takového. Co je tohle? Vyká to, tak to zničím. No to asi nezničím. Možná, že už to bouchlo. No, já jsem měl zkusit hodit raketu taky, že jo. Trošku přidám. Odletím trošku dál. Tady už bude konec mapy. Když mám ten zaměřovač takový placatý, divný. Jo, raketu a ona zřejmě... Tak, nebyla naváděcí. Asi musí červenat zaměřovač, abych mohl hodit raketu a byla naváděcí. To zkusím někde vyzkoušet. Tohle. Shooter. Já bych potřeboval nějaký úkroky. Tak, machroval si a máš to. Tu hej, kolik mám raket? To je kulo... Ne, to není kulomet. Takže by mi... Mám nějaký tři věci, které mi ubejvají. Zelená mi ubejvá. Takže fialová je asi palivo. Zelená bude asi kulomet. A červená budou rakety, ne? Ne, rakety jsou tamhle ty kolečka. Žlutý. Tam tady jsou ještě nějaký nepřátelé čtyři. Něco bude taky životnost. To bude asi to červené. Asi to nepřežiju. Hele, to je jiný prostředí. Poušť.
Ale on se tak jako plazí furt po zemi, já nemůžu letět nahoru. To můžu sice zvednout ten zaměřováč, ale nemůžu vylítnout. Což to zase zjednodušuje. Dobře, takže mě zabili, už to umím perfektně, takže můžu jít do mise. Oni žádný loading mi tam nedají. Nebo to vybouchlo. No proto. Takže dáme si toto. Planetary Defense Log 2026. Commander Elena Stewart, UNS Omaha reporting. We arrived at Mars uncontested and immediately began evaluating the extent of the alien occupation. Data from the Sentry probe confirms the existence of at least one and possibly two areas of alien activity. I am ordering an immediate strike on the alien positions. Yeah, they pick me. But we're about to find out. To se mi líbí, když je to takhle pěkně udělaný. A ještě žádný prkený panáci tam nejsou, ale krásně živí lidi nahraný. Wildcard. Omaha's preliminary scans show four main objectives. Tak mi se tam dole vysvětlovalo, co tam nabíhá za věci, že to bylo tak rychlý, že jsem to nestihl. Musím se s tím trošku zžít. No, ještě tady to, nevím k čemu mi to teda je úplně. Asi k vyhnutí se před něčím. To ne, ale když na mě střelej tu střelu, tak já už s tím nic neudělám. Vypadá to jako ten trénink, teda až tady na tu divnou věc. To je nějaký hodně divný. Asi budou zlí na mě. Musím to vzít nějak takhle od konce. Ale tamhle byl někdo úplně mimo mapu. Aspoň si myslím, že tohle je konec mapy teda. Co to? Dávno to chcíplo, ale střelu to vypustilo, která mě stejně sejmula. Tam někdo střílí z dálky, vůbec nevidím kdo. Vůbec nevypadá jako, že bych lítal, já se plazím po zemi zkrátka. Tak ještě. Na životnosti mám zatím docela dost, asi půlku. Kilometrů budu mít asi nekonečno. Bych si tak trošku myslel. Když se to tady prohlídnu kolem... kolem dokola. Cože? Co to říkali? Tady někdo je. Au. Sakra. To tam nějak hodně je. Se mi nelíbí, mě zabijou. Zaměřování není úplně přesný. Oni mě opravdu dostanou, jsou tam tři. No, to je hezký, že tady můžu házet takovýhle vrtule. No je po mně, je mi to k ničemu dělat tam vrtule. Pořád nevím, jestli ty rakety jsou naváděcí, když to zčervená. Poslala mě tam zpátky, nebo co? Omaha's scans still show four concentrations of alien activity. Be more careful this time, and we should make it. Červený jsou štíty, lasery jsou zelený, palivo je fialový. Moc naváděcí to nevypadá. Tamhle někdo zatím, já tam letím. Tady. To ono.
Zajímavý. Jsem minule neviděl. Budou další. Cípni, sakra. Je zase něco zatím. To je tenhle ten motel. Cípnul. No, jenže já mám polovinu životnosti. To není úplně dvakrát nejlepší. Nečekal, že se za ním rozjedu. Někdo machuje. Navádějící asi opravdu nebude. Tak, tamhle někdo je. Ježiš. Já nemám rakety už. Já jsem motýl. Motýloidní nepřítel. No, musím krásně trefit bez zranění, ale ne, zadařilo se nakonec. No, to tady něco zakecalo. Tady budou tyhle zlíci, který mě dodělají. Nesmím se jich bát, musím do útoku. Přejít z obrany do útoku. Ještě jeden. To dám. Sakra. On mě chcípnul asi. No a tady vypadá, že už nic není. Tam něco jsem viděl ve vzduchu, ale na mapě ne. No, jsem zdal. No, jsem mimo, musím zpátky. U mě to zabijí. A co teď? Jestli tam něco bude, tak mě to odpráskne. Jsem se tady dobrovolně zabil. Zase něco říká. Proč? Oni se tam objevují furt nový a mě nic nevyléčí. Já bych potřeboval spíš úkroky, než to kroucení dokola. No tak teda nevím, že já se těm jejich nepřátelským střelám nemůžu vyhnout. Asi se budu muset podívat ještě na to ovládání. Já se to můžu jenom pauznout. Give up je čtvereček. 4 góly. Tak ještě jednou to zkusím. Přiletět na kraj, tady bude ta věž, jo. Sejmu na dálku. Tak. No, tohle to je hrozně zlý. Na to kašlu. Ono to jde po mně. Já jsem mimo, sakra, kvůli tomu. Tak už jsem skoro druhej zase. Ale tak možná jsou naváděcí, sakra. Vypadá jako, že nakonec jo. Nějak takovým divným způsobem. Tohle sice ne. Byla náhoda. No, zase nula. Když si to teďka pauznu, goal je furt nula. A teďka začne kecat. Lots of fast aliens ahead, wild card. Keep alert. A goal furt nula. Tak to nevím. Počkat, co když se otočím? Jo, oni mi to tady ustřihli, já jsem někde dál. Tak to je po mně. To měl zaměřený.
No se nedá. Musím to quitnout. Podívat se na to ovládání ještě jednou. Jako jestli ty vývrtky mě ochrání před tou nepřátelskou raketou, to bych ale nedělal nic jiného. Ale už to asi quitnout ani nemusím. Už je po mně. No ale já jsem to teda nemusel zničit vůbec. Protože tam tu kulatou věc jsem nezničil a normálně jsem odlít pryč. Co to je za cukatý titulky? Co to má znamenat? A proč mi to ukazuje titulky, když jsem to nedohrál, že? Já jsem jenom umřel. Podíváme se ještě jednou. Rakety, lasery. No opravdu nic tady není, takže já je nebudu zabít, já prostě poletím dál, musím proletět. Má to na plný kotel, necháme tam, nebude zabíjet. Uvidíme, co se stane. Jestli mě to taky pustí dál. Wildcard, Omaha's preliminary scans show four main objectives ahead. There's heavy enemy activity everywhere. Proceed with caution. Naplný plyn to tady roztáhnu. Jo, to je on. Pryč. Mě vraždějí, no. Tady mám... Už jsem skoro mrtvej. Tady můžu házet tady ty otočky. Fighters ahead, closing fast. Nevím, jestli mi to k něčemu bude vůbec. No, teď jsem zase dál. No, oni do mě furt šijou ze zadu, oni jsou na mě přilepený. Ale tam je něco bílýho. Já tam nemůžu. Tam něco bylo. No, tak to není dobrý teda. To teda vůbec nevím jak na to, protože když letím pomalu, tak je po mně. Když letím rychle, tak je taky po mně. Takže je po každý po mně. Já si nějak ty štíty nedobiju. Omaha scan still show four large concentrations of alien activity. Be more careful this time. Takže teda nevím. Já můžu akorát přidat. Zpomalit nemůžu, že bych si jel pomalejš. No, mě tady všichni zabíjejí. Jedna věc, co tady můžu zabít, takový jako míru milovný, je tohle. A, no, to není míru milovný. Poletím tady po kraji. Uvidíme, co se tady stane. Ježíš, tady je zase tenhle ten. Já nevím, nabůra mu mi ubere polovinu. To bude možná ten problém. Takže příště poletím po pravý straně. Nebudu do něj bourat, nevím sice jak to udělám. Zase po mně. Kde mě aspoň nějaký schopnosti, jako nějak se opravit nebo něco. No se, když vyletím z té... To taky bude zabíjet. Z té oblasti. Se nedá tohleto. Ale polovinu životnosti mi sebral ten blbec.
že když nějak dokážu se mu vyhnout. Já se mu zkusím nejdřív vyhnout, že poletím doprava, že on mi tam vleze do cesty určitě a stejně mě to zabije. No a když já do něj pořád střílím, i rakety, i lasery, tak on je strašně výdržný, takže to nevím teda, jestli to nějak dokážu. Omaha scans still show four large concentrations of alien activity. Be more careful this time and we should make it. Tak já to vemu hnedka takhle po pravý straně na rychle, abych zjistil, jak to je. No a kdybych sejmul tady ty dvě střílny, což je vpravo, no samozřejmě, že je tady. Letím pryč. Jsem mimo. Já nevím, co s ním. On nedá pokoj. Bych mohl třeba couvat. No, to do něj můžu rovnou nabourat a budu to mít bez práce. Trošinku životnosti. Žádný rakety. Já se nechci asi dívat na video, jak se to má hrát. Jediné, co tady nepoužívám, je tohleto. Že by mi to nějak něčemu bylo, to se mi taky úplně nezdá. Nechci toho nalevo sejmout. Chci nechat žít. Tak, šel pryč. Teď tady budou ty noví. Ty mě dodělají. Já ho netrefím. Výbuchy mají pěkný. Se musí vzít. No, životnost nulá. No, tě tam přijdou ty ještě těžší. No a to už je po mně. Omaha has deployed a refueler ahead. No, jsem ukázal dva. Sejmu. Co s tímhle jako mám dělat? Tak to teda fakt nevím. Jsem v koncích, nedám ani první level. Nedal jsem si tam nějakou ultra těžkou obtížnost, nějakého toho trojčárkovaného místo toho začátečníka kadeta. Teď jsem tam dal kadeta. Kdyby tam byly úkroky, tak by to bylo úplně parádní. Není tady zase nějaký schovaný ovládání jiný. Musí to nějak změnit. Vypadá, že nemůžu. Mars, rotačák. Všechno dělá to samý. Otazníky. To se ani nemůžu přidělat ovládání, zajímavý. Mise Mars. A je taky otázka, jestli se to náhodou nemá hrát od toho prvního CDčka a že bych se potom si převedl toho letce sem a měl bych nějaký lepší schopnosti třeba. A když to tady hraju jako od nuly, tak jsem úplná lama. Přitom hra už je dávno na druhém CDčku daleko těžší. Podíváme se sem. Mise 1 Mars.
Tady si můžu vytvořit novýho hráče. To nechci. Roster. No nevím, co znamená. Trénink. To bychom ještě mohli zkusit. Vrátit se do hlavního menu a nevím, proč mi to tady ukazuje ovládání hlavního menu. Takže tady to chápu. Trénink chápu. Nový hráč anebo roster, nevím, co je. No to je to, že ho můžu načíst, vymazat. Vymazat toho wildcarda. Tam je nějaký wildcard, který tam byl na začátku, než jsem vytvořil sám sebe. Tak co když bych ho načet? Tím nic neskazím. A já ho nemůžu načíst. Ale jo, už jsem wildcard. Takže jdu sem a jsem wildcard. Dobře. Což mi stejně nepomůže. Takže teď si dám ještě ten trénink. Aby mě to teda ještě, když už to umím, tak aby mě to ještě naučilo. Ten trénink musí být jednodušší než mise. Wildcard, Omaha's preliminary scans show four main objectives ahead. There's heavy enemy activity. Úplně to samý, ne? Už ani nevím, jak to vypadalo ten trénink. Víš, jo. To mě moc nenatrénujou teda. Co, to bude se ta věž. Ta je měkká. Jako trénink je ve formě úplně stejný mise, jo. No to je úplně to samý. Co to má znamenat? Že si mám natrénovat misi a pak jí hrát úplně stejnou znovu. Tak, teď jsem zničil v obě tyhle věže, tamhle ještě něco mimo. Už se to blíží. Že by mi to nějak pomohlo. Takže teď, kdyby se mi to náhodou povedlo, tak je to k ničemu, protože hraju trénink. Zajímavé. Mám poslední raketu. Ale zatím docela žiju. Což se divím. No, tu kulku, nebo tu raketu nepřátelskou vidím už na 100 honů. Ale vyhnout se jí nedokážu, možná, že bych tam viděl ten... tu vejvrtku. No a mám docela životnost. Přes půlku, to se jen tak nevidí. Což moc dlouho trvat nebude teda. To je jasný. No týděl. Už není. No, už taky není. Nemůžu přidat a jet. Trénink. Trénink v podobě normální mise, to teda. Ocelová nebere. Nebo musím furt lítat, aby do mě nemohli tak jednoduše střílet. A pak do nich nebudu moc střílet ani já. Mě zase tato nespravedlnost. Jo. Oni si tam lítají jak chtějí a střílej do boku. Přitom já můžu střílet jenom dopředu. Nebo dozadu střílet. Au.
Dobrovolně zabijím o skálu ještě ke všemu. No, jak jsem zase mrtvej, jo. Ještě ke všemu mi dochází kulomet. Nebo laser. Hodím tam tohle. Kdyby mi aspoň v tom tréninku poradili, teď dělej tohle. No, jsem vylítnul z mapy ještě ke všemu. Mě to aspoň bylo označený nějak v té hře a nejenom na mapě. Takže nevím. Asi dám poslední pokus, protože tady teda... Jediný, co mě napadá, je to, jak jsem říkal. Že musím hrát na tom prvním CDčku, tam se vymakat a pak jít teprve sem. Sice nevím, jak mi to pomůže, to bych potřeboval nějakou jinou raketu ještě. Protože to, že já budu nějaký lepší velitel, to mi asi moc nepomůže. Teda. Takže já můžu dát maximálně start. Teď se podívám na videjko. Tady začnu úplně tu samou misi, jako je trénink. A úplně stejně chcípnu. Ulítnout jim nejde. Se střely jdou, ale to mě zničí. Nebo ulítnout jim jde, ale jim nějaký zničí, že jo. Všichni si sednou za mě a pálej do mě rakety. Tady se střelím tyhle ty boční věže. Tam sice neohružují, ale jdou tak hezky zestřelit. Pojďme na druhou stranu. Já bych se tady schoval za ty výčnělky, za ty hory. To možná k něčemu bylo. Kam zmizel? Si letí kam chce a střílí pořád po mně. Je mu jedno kam míří. No, kdybych chcípali takhle rychle jako tohle, by to bylo v pohodě. No, už je tady. To vystřílím na to všechny rakety, které potřebuju. No, to chcíplo. Kdyby aspoň oni teďka ztratili nějakou schopnost mě zaměřovat nebo něco. Poslední raketu. Polovinu životnosti, což je teda u mě nad průměr. Fighters ahead, closing fast. Se na mě vrhnou další. A to už sotva přežiju, jestli to vůbec přežiju. Musím trošku přidat k ním, třeba se potom bojí, když jsem blíž. Nevypadá to. Jsou nějaký vodní létavci. Dávno chcípne a ještě mě trefí tady jeho střela. No, jestli tohle byl poslední, tak já mám stejně nula.
ahead. Zkusím nějaký tlačítka, který nic nedělají. Já tam nemůžu ani letět. Mě to tam nepustí. Podle mě mám všechny postřílet a až potom mě to tam pustí. No. Že mě to tady zastavilo a ze strany někdo do mě střílel. Co mám dělat teda? No, takže já nevím. Já jsem skončil. Skončil jsem dřív, než jsem začal. To jsem si moc nezahrál a vypadalo to tak pěkně. No, já bych udělal si jinou věc, jo. Protože tohle to se mi nezdá, že je normální. A podle mě to má fungovat. Ani jeden cíl jsem neudělal. Tvereček give up, ne? Tak co je? No to bude asi select. No. Takže podle mě se to má hrát tak, jak jsem říkal, z toho prvního CDčka. Takže já tam šoupnu ještě to první a vyzkouším to rovnou taky. Tam už to bude určitě hratelnější. Takže tohle vypnu. Šoupnu tam první CDčko. To má 550 mega, tohle má jenom 200, mělo jenom 250. Tady už jim asi došly nápady. A tento se jmenuje Invaze na Zem. Protože jestli to není tak, jak říkám, že si tady vylepším do kadeta, pak si ho tady na druhém CDčku načtu, tak teda opravdu nevím, jak by se to mělo hrát. Tak. Budou tady zase nějaký filmečky, mohly by být. No, tohle už známe. Tohle asi neznám. Ta invaze na Zem. Nepřátelská loď. A ne jedna. No, 2019. Sakra, oni jsou tady 3 roky. A nevíme o tom. Takže tohle už tady máme. Egypt. Já se teda znova pomenuju. Tohle to ještě moc. Já se tady pomenuju a potom si tady zvolím, co jsem. Jestli jsem Wingman, Kadet, anebo ESO. Nevím teda, jaký to má vliv. Kde je to tu? Co to tam píšu? Tačákro. Tak. Takže trénink tady ani není. Nebo je? Počkej, to bylo někde tady. Trénink. A já nechci mít trénink na tom samém, co je mise. Si dám rovnou misi. We interrupt this broadcast to bring you a special report. Good evening. Unexpected meteor showers have been reported over North America, Europe, and Asia, causing widespread damage and disruption to many communication systems. The National Weather Service reports... Controller, what is going on in... Al, what is... Spad mu na hlavu meteor, zřejmě. What the hell is going on? Major Stewart, you getting this? Affirmative. Commander Crane, unidentified flight.
flying objects approaching Earth. Plot their approach vector and sound red alert. My God. There are thousands of them. No sakra, těch je. Norad and Edwards aren't responding. Nothing yet from SAC. They must be jamming us somehow. Call up the pilot roster. Alright. Who can we get in the air now? Easton. Just got in today. Thank God. Well, Umr. John. He's as good a squad leader as it gets. Who else? Chang. She's good. A risk Dragonfly. I know Alomar. Nomad. He'll come through. Hauser. Spike. Small package, but she packs a big punch. Probably the best we got. Scott, he's a good shooter. Hitman. But he treats everything like a game. Oh, we got the rookie. No to jsem já. He's a real ace on the simulators. But in combat, who knows? Well, we stand a fighting chance with this crew. I just hope that the kid can cut it. Wildcard, I think it's a mistake with the old man is sending you in. Stay cool. Play it safe and straight, people. Boomer out. To jsou pěkný filmečky. Ještě nějaký vybuchující by tam mohli být, až je tady všechny sejmu. Mám funkční televizi. Mimo, jsem tam viděl jenom planetu. Our mission is to destroy all alien invaders in Egypt. Your main objectives are the Valley of the Kings, Giza, and Cairo. Omaha will send us a refueling drone just before we reach Giza. My first scans already show alien signals among the ancient ruins on the shore. Dobrý, už mě na to puste. And avoid the structures. Vyškolený, já jsem nad vodou. Nevím, co to bylo, ale radši jsem to zničil. Pyramida. A, tady jsou ty chodiči. Ještě něco vlevo. Ještě jeden chodič. Tam je něco mimo. Nevím, jestli tam mám chodit. Mě rád vyjel z mapy totiž. Cáš, se teď snažím. Další chodiči. No, zatím je čistím pěkně, takhle bych si představoval první misi. Mám míň nábojů do laseru, než životnosti, jak se mi to líbí. Sice z těch nepřátel moc nevidím, že je zabiju na takovou dálku, ale... Jsem rádčí, když chcípnou. Hele, ono to šlo zničit, to jsem ani nečekal. Tohle je ryba tady. To není. Pyramidu zničit nemůžu. Já někdo lítal za mnou, ale... Tady jsou červené věci. To jsou ty nepřátelé asi. Civilian damage is not your objective. Zelený jsou něco jiného. Já tady zničím všechno prostě. Zelený, červený, vůbec mě to nezajímá. Se nedá zaměřit raketama, asi protože to nevydává teplo. Malý baráčky. A tady nějaký nepřítel. Už není.
trošku přidám. Mně dojde kulomet. Se tady budu blbnout a zabíjet každý takovýhle sloup. Tam asi nechám toho nepřítele. Sakra, nějaký příkop. A tam asi nenechám. Se tady motá kolem mě. Tak pojď sem. Tak a máš to. Dostal si raketou. Ty taky. Hodiči. Protože tyhle nejsou červený, jsou taky zlý přece. On šel blízko, jak po mě střílel. Mám aspoň na radaru. Asi, že jsou pomalý. Územní cíle. Tohle už není hezký. Já, mě to dobilo. Já jsem to chtěl zničit. Ježíš, já na to všechno vyplýval. Takže tamhle tam modrý čtvereček, ten mě jako dobíjí. Tak je fajn, to mi chybělo tam předtím, když do toho vlezu ještě jednou. Mám do toho nabourat náhodou. Radši to nebudu pokoušet, jestli to nebylo něčím jiným. Já jsem myslel, že ho to trefí ta raketa a ona zbouchla vozem. Máme si tady parádičku. Tak dobře, já do toho vletím. No ne, to už nejde. A navíc je to červený, že do toho mám střílet. Tak když je to červený a já už jsem začal, tak já to ještě dokončím. Tak. A je to. I pode mnou byly baráčky, ne, já tam nechám žít. Jo. Čekat. Jeden cíl ze tří. No a že by mi to tady napsalo jako který cíle mám dělat, řešit. Mě si řekli jenom hlasově. Se nějak zužuje na mapě. Co to znamená? Proč to projedu? To, že kdybych se tam zdržoval, tak určitě vyjedu z mapy. Pryč. Oni proletějí, trefějí mě, ale stačí jim to, už se nevracej. To je nějaký tank, už není. Tohle vypadá jako zásobníky na plyn. Musím zničit všechno. To je, ale zničím to taky, běž zničím, nebude nikdo nic vysílat. Jeden chodíč a tady ještě něco. No, my jsme chytrý do toho nabourat. Ty tanky asi nic nedělají, oni jsou tak malí, že nemají šanci. Pojď sem, rybo. Ještě jedna. Pošleme raketu a jdu dál. To vypadá s cílema. Furt jeden ze tří. Tohle rybu bych tam mohl nechat, takže letím dál. No už mi to začíná docházet všechno. Seem
Furt sleduje, nebo co to tady vymýšlí? Nechci, aby mi střílela do zad. Tak. Už skoro nemám laser. Kde je jeden chodič? S tou životností to taky není zrovna dvakrát slavný. Nevím, jestli mám všechny zabíjet. No, a jsem v háji, už mám jenom rakety. Hele, tady to mi dobije. Hurá, žiju. A teď je za to tady nechám žít. Můžu odletět dál, oni mě nedoženou. Tak nevím teda, proč to jde rozstřelit, když je to hodný. Co? Co je? To byl nepřítel přede mnou. Jak znova? To to mám dělat znova, jo? Jsem slyšel nějaký again. Proč? To, že jsem nezabil ty chodiče, nebo co? Tady 3 hodiny hraju. Ježíš, já jsem chtěl být hodnej na chodiče. No, takhle to dopadlo. Můžu všechny vyvraždit. Asi. Snad všechny ty baráčky taky nemusím ničit, ty nejsou ani na mapě, že snad ne. Ježkovy zraky. To měli říct nějak jasnějš. Teď jsem teprv kadet, já to ještě neumím. Že všechny ty zelený ďupky mám sejmout, jo. Proto jsou možná zelení. Že je mám sejmout. Je to cíl mise. Je furt goal 1. Červený jsou, že po mě střílejí, ale tyhle po mě taky střílejí. Ty parchante jeden, ty mě budeš tak dlouho sledovat, až tě sejmu. Stálo ti to za to. Tak. Tak zaměřuji, tak. Si tady hezky doplním. Tak. Tady všechny pokosím. No, spolehlivý, jak tak koukám ty rakety. Ten laser byl lepší teda. Sice stačí jedna rána. No, byl nějaký bezpečnější. No, hlavně jistější. Když střílím tak dlouho, dokud nevybouchnu. Raketu vystřelím a ono se třeba nic nestane. No, tady je ten úzký koridor. No, ta ryba ta zase po mně půjde, že jo? To známe. Že vybuch rybák, nebo co to bylo, to ta ženská ho sejmula od někud. Ta ženská tady nikde nelítá, ale radovala se. Takže bych to tomu přičet, že asi jo. Tak. Egyptian army units are still fighting in the oil field. Stay clear of any exploding refineries. Nevím, co mi to říká, ale jsou tady jako hezký věci na zničení, takže třeba dokonce je i musím zničit, ale na mapě nejsou, takže asi ne. Ale bouchají hezky, tak se to musím tady pokosit trošku. Doufám, že mě to zase nevrátí. Ale jsou takové věci, že to vypadá jako, že už jsou na misi, že ten vysíláč. Zničení vysíláče, to bych docela řekl, že je to... Že je tak trošku větší cíl. Je to jedna ryba.
pokračuju dál, tady jsem někde skončil. Ne, tady vlastně ještě ne, protože jsem si ještě dobil životnost. Já nemám rakety, sakra. A můžu vystřelit vždycky dvě na jednou a pak musím ale chvíli čekat. I když mám další. Že nemůžu sypat nekonečně. Životnost ještě v pohodě. Asi nebyl chodič. Co říkáte, nemám čas, tamhle si to musím dobít, tyhle musím zabít. Čím letím nebo mě ještě zabijou. Teď ale musím vrátit a sejmout je, a to já jsem předtím neudělal, jsem je tady tak nechal žít. Jsem říkal, tak invaze na zemi, no, tak někomu se to musí podařit a pak mě teďka mě vykopli. Tak schválně si mě vykopnou znovu. Successful, něco v pořádku. Hele, další cíl. No, takže chodiče se měl asi zničit. Tam je další zelený. Zase chodič. Ale voda. Co pak to je? Já jsem ve městě. Ta mešita nebo co? To jsem neměl ničit, ale tak oběť války, no, se stává. Že zřejmě cíl je zničit všechnu tu invazi tady z těch chodičů. Výtači evidentně nevadí. To je nějaký mrakodrát. Ale trošku mě kucháte. Se mi nějak přestává líbit. No, tady už je asi životnost. Nastavený je to dobře. Vyladěný. Já si to teda doplním. Tak. Protože laser mi to nedalo. Na mě šetřej. Laser a palivo. Nic moc. Tam je zase nějaký mrakodrap. Asi nechci podívat zblízka. To musím sejmout nejdřív tady ty. No, au. Je to nějaký mrakodrap. Ježišmarja, co je tohle? Pryč. To otočím. To je hrozně málo místa na manévrování. Ono se to za mnou zapomíná. Prostředí. A ještě je to takový úzký. Tak. Další cíl to nebyl. Už nemám nic. Mám lasery trošku. Vlastně nějaký mrakodrap. Invazivní druhy.
takový pocit, že když jim střílím do té kedlubny nahoře, takže spnou rychlejší. Teďka bych potřeboval doplňovač. Nemám životnost ani náboje. Mission over. Final mission objective has been achieved. Destroying the alien attack fortress has left them confused and leaderless. Good strike, Wildcard. Israeli and Egyptian forces are mounting a counterattack over Cairo. Ice, set course for refuel over Gibraltar. Omaha out. Bylo to napsané sice červeně, ale vypadá, že jsem to zvládl. Že mě pochválí. Jak mě zase poslali zpátky. Jestli se zase objevím na začátku. A to by měl otrávený ksicht. No jo, je to dobrý. Poničený motor. All pilots have reported in, sir. We've made it through round one. Yes, Dr. Lawrence. I've studied the initial scans from Moscow and London. It's very strange. The aliens are using some sort of chemical agent. Those exposed seem to be in a state of shock. No reactions. Not even to explosions or falling debris. Air samples are inconclusive. Keep on it. What about civilian channels? Take a look at this. Reports are coming in that many strategic bases across the U.S. were attacked within the last hour. Eyewitnesses have been unable to identify the attackers, but they speculate that we're being attacked by alien invaders. Není to ten herec Hauza. Ten jeho kámoš. Tenhle ten. Nějaký podobný. In the Middle East, a heroic effort by a lone fighter pilot has allowed local forces to drive the aliens into retreat. And here in New York, thousands of people have subways trying to escape the effects of toxic chemical weapons. We've locked our doors here in the studio and we'll remain on the air as long as we can. All right, listen up, everybody. It's a worldwide attack. There's no word from the Pentagon or Washington. Almost all airfields, bases, and missile silos were hit. Our first strikes had minimal impact. Now, luckily, the satellite defense net is still operational, so we've been tracking them pretty closely. Tactical file, please. This is a scout, top speed Mach 1, armed with short-range weapons, highly maneuverable. Too light to withstand repeated hits. Lock on, it'll be all over you. Now, this is an interceptor. Top speed Mach 2. It fires some sort of energy sphere which explodes on contact. No, to jsou ty parchanti, který mě tam zabíjeli v té třetí fázi na tom druhém CDčku. Dobrý pocit. Tohle je chudíč. Play hit and run with the bastards as long as you can. It's total chaos down there, and until we hear from Washington, it looks like it's up to us. All right. Let's go! Nás pět má zachránit svět. Zřejmě. Wildcard, set autopilot for Peru. Your mission is to strike alien formations outside Lima. Expect heavy enemy activity. Omaha out. Our objective in Peru is to reach Lima, eliminating all alien activity along the way. Tak, letím si to přes nějakou džungli a ryba. Vyřízená, tak bude chodič. Tuhej, protože to dostal do kedlubny. A nebo prostě to nemá, nezáleží, kam to dostane. Zkusím teďka. Tam je takhle blbě. No, budu muset zatočit. Teď budu zase ryby. Ne, to je ta silnější ryba. Tu neznám. To není to, co jsem si myslel. Není z toho druhýho CDčka.
Vím, že do mě střílí. Tak, zkoušel jsem to raketou. A budou další chodiči. Tenhle druhý prostě bouchnul rychlejš. Podle mě to má vliv. Když mu střílím do noh, tak to trvá hrozně dlouho a když do kabiny, tak je hned tuhej. A nebo to záleží na tom, jaký je to druh. Můžou být různý, který může mít víc životností, jiný méně. Je obyčejný ryby. Prčic. Chtěl hodit raketu tady na to. Tak. Mám nějaký kostel pode mnou, já jsem nestíhal teďka koukat. Že zdá se mi. Že asi brzo chcípnu. Tady nejsou doplňovače nějak. Co tohle je ryba nebo ten zlejší ryba? Dejte mi doplňováč. Checkpoint 1. Jo, doplňovač. Dali mi ho. Dobrý. Všechno. Paráda. Tak se mi to líbí, už jsem zase naživu. Teďka musím sejmout tady ty tlusťochy. No, to byla zbytečná raketa už. Tam někdo letí úplně z mimo. Ale možná mu uletím, protože já ho tady nepotřebuji, potřebuji sejmout jenom ty zelený. Ryba, jo. Tak já to hned střihnu dál. Budu se tam párat s těma rybama. Tyhle zrovna mi připadají nějaký výdržnější, nebo já nevím. Co to je? No, cíplo to. Nevím, jestli jsem úplně stihnul koukat na všechno, jestli mi to něco náhodou nedělá. Jestli mi to něco dělalo, když mám polovinu životnosti. Ale furt polovina životnosti je dost. Tak s tímhle jsem si poradil lehce. S tímhle ne. Takže ho tam nechám nazdar. Mějte se, ale jenom prolítám. Nezajímáte mě, mě zajímá jenom doplňovadlo, ano. To mě taky zajímá. A je. Tak a teď si teprve doplním. Paráda. Teď letím pryč, protože tady všechny nebudu přece zabíjet. Jsou tam 4 nebo 5 jich tam. Tady se jim chodíče. Ježimaria, tyhle ty koule tady všude. On je tady rodí, ten hlavní koulař. Tam jsou nějaký hejna, to jsou ty koule, aha. Já je nechci zabíjet, já jdu pryč. To byla ryba nevinná. Tak to tady prokličkuju. No, já jsem zase tady v klidu. Tak se mi to líbí. Ty bubliny nebyly dobrý teda. Bylo jich tam moc. Je
všichni do mě řežou zezadu. To se mi teda nelíbí. Tak jsem nic netrefil, paráda. Asi nebude dobrá taktika nechat si je všechny nalíst do zad. To vůbec nebude dobrá taktika. Nějaký chodič se sem připlet. Jsem tady čistil zrovna. No, mám nula. Tak teďka ale díky tomu, že jsem to chtěl urychlit, tak asi bude po mně. Jestli sem nedají teda doplňovače. Což asi nedají. Protože tady byl před chvílí. I když je tady nějaký klid, jak to vypadá. Hele, já mám oba cíle splněný. Nebo teďka dělám ten druhej. Měl jsem nějaký kostelík. No jo. Něco je prej přímo přede mnou. A to se mi nelíbí. Je to zlý. A je tam doplňovač. Doplňovač, já tam radši jdu. Mě to ještě oddělaj. Žiju. Teď je oddělám já. To byla ostrostřelba tohle teda. Tak, vyčištěno, jsem za rohem někoho viděl. To ani nebyla naváděčka, sejmulo ho to. Tak jsem dobrý. A začínají chodiči. No, ve městě, nebo to je nějaká vesnice, hodně hustá teda. Co je tohleto? Tady chodí samotný nohy, nebo co to bylo? To byl nějaký jiný chodič. Je, tady je pobřeží, já se za ně nestínu podívat na pobřeží. My jsou ty chodiči asi různý. Tenhle měl takovou normální kabinu a ten chcípne hned. Ale když má takovou rošláplou kabinu. Tady ten. Co to je? Nějaký pavouk. Tak hele, dozad to jsme si řekli, že dělat nebudeme. Poslední raketa. Vyplejtvaná mimo. Tady je konec mapy. Přitom zpátky a teďka ho v klidu sejmu. Tak. Teďka oddělám zbytek těch chodičů. Pavouci jsou takový měkčí, bych řekl. Ježiš, tamhle jsou zase bubliny. Už to vidím. A to prolítnu. Jau. Co to je tohleto? Ježiš. To asi nebylo chytrý to prolítávat, mám nějak málo. Dobře, přijď. No, já jsem to dal. Uf. No, to je jednoduchý. V pohodě. Takže bude další mise. Další filmek. Nějaký výbuchy mi tam chybějí. Dr. Lawrence, anything on that chemical analysis? Yes, sir. Exposure to the alien gas produces muscle spasms, arrhythmia, in many cases paralysis. I might be able to counter the effects with medication, but we'll need more time. We're playing on their timetable now, Doctor. Anything else? Yes, I have more tactical on alien craft from the defense net. Wildcard encountered this heat-seeking fighter, moves at speeds approaching Mach 4, and is equipped with two medium-range weapons, also carries light shielding, but it doesn't work well. Now, this
this is intriguing. These giant collectors are transporting gassed victims collector, to newly constructed containment facilities, or prisons, if you will. Vězení. I believe these collectors use an internal vacuum system to zotročí lidi a dají je do toho vězení. Ty pavouci. It appears so. Now the prisons are surrounded by power cells that create a protective force. Okolo jsou nějaký baterie. Hitting these cells should deactivate the field. But both the collectors and the prisons are heavily protected. I've downloaded this information for the pilots. All right, thanks, Doctor. I hope they can make sense of this. I sure as hell can't. Já to budu se zničit. Zničit nejdřív to napájení, všechny pavouky a i to vězení. Our flight path begins in Las Vegas. Vypadá to jako na krátkou cestu, protože tam budu dělat něco speciálního. Teď už asi nebudu čistit od té invaze. Ale od těch kolektorů. Nevím, co to bylo, už to není. Tady je zase na vodě nějaký město, to je nesmysl. Co to je tohleto? Co se to tady děje? Tohleto je co? Já nevím, ale všichni mě tady bijou. Kolektory tady pozabíjím. Seš tady byl, tak. Nevím, co to bylo, ale zničil jsem to radši pro jistotu. Tahle ta pyramida se mi tady moc nelíbí. Já mám takový pocit, že ji asi zničím. Nebo co to je? Jo, ono to po mně střílí. Ne. Tak já nevím, to po mně střílí asi tady ty blbci. Každopádně jsem skoro mrtvej. Čení ryby. To ne, já chci zabít tamhle toho. No tak ono mi to zaměřovalo někam úplně do háje, na tu pyramidu místo na něj. Takhle to dopadlo. The patient suffers from rotator cuff damage and severe hydrocarbon contamination. In other words, a dislocated shoulder and smoke inhalation. Finish patching up the kid. I've got hangar one waiting. I'm the doctor here. The pilots require more than just hit and run medicine. Excuse me, doctor, but I'm the flight controller here and we are trying to win a war. Get Wildcard to hangar one now. Yes, sir. Mají tam nějaký neschody. Chce diktovat doktorovi, co má dělat. A já pořád nevím, jestli ta pyramida po mně střílela nebo ne. Na radaru teda to nevypadalo. No, ale ty rakety mi to žralo. Jestli bych to neměl udělat nejdřív. Our flight path begins in Las Vegas. There's a large concentration of aliens. Musíme to nějak opatrně. Ne tam vlítnout a nechat se pozabíjet. A hezky z dálky, jenže já když utíkám dál, tak oni se mi pověsejí za zadek a střílí mi do zad. Tak, tento je tuhej, teď ještě nemusím utíkat. Tuhej. Las Vegas is directly ahead, as are the aliens. Pavouka sejmu. Tam tady ty dva ve vzduchu. No jenže už jsem v centru dění, takže já jdu pryč. Tady je ryba, nebo co to je? Jestli to ten novej. Vůbec nepoužívám tu vejvrtku. Když to nezaměří tu raketu, tak to udělá takový
divný zvuk. Že aspoň vím, že jsem to nezaměřil. Což je fajn. Tak, a teda nevím, jestli jich tam náhodou, jestli těch nepřátel tam náhodou není nekonečno. Protože já podle mě mám sestřílet všechny ty powery okolo. Tady ty budovy. Tohle to. To hoří. Cpnu to. Sice na tom... Tohle nevypadá jako to vězení. Tam to vypadalo trošku jinak na tom briefingu teda. Trošku zničil tohle, když tady takhle svítí, tak já to zničím taky. Tamhle lítá ještě dva volové. Veste. No, tak tyhle už jsem došli jo, za tu dobu. Jsem si je nechal tam zádu schválně. Že je pak zabiju, už bude čas. Tak, teď všechno chcíplo. Kromě tohohle. Takhle otočím. Zaměřit to nejde. Nebliká to. To proč mi to žralo ty rakety? Pět cílů? Tak já nevím. Tak já si půjdu dál. Počkat, ještě bych to mohl zkusit tady. Od toho takhle střelit raketu. Nevím. Půjdu teda dál, no, ale teďka mě, jestli mě to teďka vykopne. Cože? Nevykopávejte mě. Já jsem udělal všechno, co šlo. Checkpoint 1. Tak dobíječ bych potřeboval taky. Nějaký věže. Ničím všechno. Sice tyhle se ničit nemusí. Protože nejsou na radaru. To bylo vedle. Tak, ještě tenhle za mnou. To byl asi rybák. Tak, už není. Já už taky za chvíli nebudu. No to vlastně nějaká budova. Dobíječ. Potřebuji dobíječ. No, ztracená komunikace, to je hezký a já budu za chvíli já ztracený. Do mě je horší. Dejte mi dobíječ, sakra. Nech cípni, on si stoupne po to, ten idiot. To je takovej vůl. On si stoupne po to a nešel zabít. Pod můj nabíječ, sakra. No, odmáčkneme to. Takže teďka to budu dělat celý znovu, když tam byl ten checkpoint nějaký. Dobrý. Byl checkpoint. Já jsem mezi tím zapomněl, čím se střílí. Ježiš, tady jich je. Počkat, ale tady jich je všude moc. Aby mi to uznali, že jsem to odletěl odtamtať. Já jsem nechtěl odletět. Měli jsme nějaké věci, ale jenom lítající. Dobře, pryč.
Tohle tady můžu nechat. Tohle je chodič. Tady pak jste. No, tady jsou nějaký věci, co po mně střílejí. Dělá nebo co? Tak. No teď jsem tady zhebnul, protože tady byl dobíječ. Pod ním je zaseklej tenhle ten vůl. No a já jsem střílel... Když to do něj, tak jsem střílel nahoru. Nebo já jsem střílel do něj, ale blikalo to, ten dobíječ blikal. Takže to tomu volovi nic nedělalo. Our second objective, Riverside, is just ahead. Net uplink stations are under attack. Cíl je před náma. To byl široký záběr rakety teda. V můj prospěch. Tak kde seš? Kolektoři tady nebudou vysávat lidi ze měst, si nezvykejte. Pohotový ta raketa teda, si to tady s nima ještě musím vyřídit, oni tady budou opruzovat furt dál. Ještě tady někdo opruzuje, ryba. No. Tak, teď je tady zase něco na zemi. To vypadá na další vězeníčko. A na něco jede. To se mi ale vůbec nelíbí. To duelo. No, to jsou ty děla. Sakra. To je ten heat seeking věc. Jsem na kraji. Sice ho to nezaměřilo, tam byly bubliny. Sice ho to nezaměřilo, ale cipnul taky. Po mně nebudeš střílet. Tak. No všechno jsem to zničil, ale podle mě to nevím, jestli to vůbec mám ničit. Vypadá, že jo, ale na mapě, tam jsou bubliny na mapě, takže tam nepůjdu. Doufám, že za nima něco není důležitýho. No, za nima je cesta, kam se musí jít. No takhle objedu, ale trošku. Já nebudu zabíjet. Ale jdou po mně! No je to v pohodě. Jak to? Já jsem je měl zabít ty bubliny, nebo co? Že oni mi jasně nenapíšou co, jestli mám zabít ty bubliny, nebo ne. A minule jsem je taky nezabíjel, nic se nedělo. Zase celý od začátku, teda ne úplně od začátku, od toho checkpointu. Se mi moc nezamlouvá teda. A hlavně, že ale nevím, proč mě vrátili. Jediný, co jsem vynechal, byly ty bubliny. Podle radaru aspoň. Hodíme si parádičku. Se čistí pěkně.
Další, ještě tam přijdou ty červený nepřátelé. Což normální. Cvoknul, ne? Kde to je? No, konečně. Our second objective, Riverside, is just ahead. Net uplink stations are under alien attack here. No dobře, je to přede mnou. To jsem všechno vyčistil a bubliny jsem tam nechal, to bylo jediné. Přehlíd něco úplně na mapě. Jako možný je všechno. Tento schytal. Tam toho vězení, teda já předpokládám, že tohle má být to vězení s těma pavrama. Tam byla ještě ta žlutá budova taková, kterou jsem taky zničil, tady nic takového není. A ani pyramida tady není. Tam ani nevím, jestli to tamto a tohle bylo vězení vlastně. Padnej ten tank. Tohle taky není vidět na mapě, takže nevím, jestli to vůbec mám ničit tady. Co to je? Už je zničený. Vůbec nevypadá jako vězení, podle mě k tomu vězení dolezu až úplně tam na konci někde. No a teďka jsou tamhle ty bubliny, tak já je teda zabiju. Tady je to vězení. U těch bublin, aha. To jsem si nevšiml. No já jsem letěl úplně mimo. Teď tady to mám zničit. Ty elektrárny, co jsou na to napojený. Ale to není ještě konec. Tak. Perfekt, mi to napsalo. Teďka mám zničit asi tohle. Tak. Goal 1 z 5, jo, teprve, cože. No tak jdeme dál, no. Tak tady mám nějaký nabíječ, by se mi hodil. Životnost sice mám, ale nemám náboje. Jak to? Co jsem zase neudělal? Ježkovi zraky, to už není normální. Vždyť tam nic nebylo vůbec, nikde. Neměl jsem z toho vysát ty vězně, nebo něco takovýho. Jsem z toho blázen teda, to teda fakt nevím. Jsem teda čekal, že všechno bude na radaru. No evidentně teda nebude. Se teda ani nevšim, jestli ta budova byla na tom radaru. To vězení teda. Tak jsem sejmul tím, že jsem ho projel.
Second objective, Riverside, is just ahead. Net uplink stations are under alien attack here. Druhý objektiv je přede mnou. Všechno vykosím. Tohle všechno na radaru, co tady kosím. Tyhle ty jsou zelený, tyhle ty ve vzduchu jsou červený. Tyhle ty kolektoři. To jsem nechtěl sejmout, to jsem chtěl sejmout tohle. Schytal to někdo jiný. Tak, teď to schytal ten správný. Tak. Teďka jsem zase tady. Tady to podle mě vůbec ničit nemám, ale kdo ví, na radaru to není. Každopádně tam o tom psali, o těch nepřátelích. O těch heat sinkcinzích, nebo bych to řekl. Budete tak dlouho otravovat, až vás prostě sestřelím. No. Stálo vám to za to? Nemohli jste si tam klidně někde vraždit nějaký cizí lidičky? Ne. Ale ne, vy pořád mě, jenom. Když to tuto tady zničím, oni to jsou nakonec nějaký ještě obyčejný paneláky, ne? Který tady ničím úplně zbytečně. A možná ještě na školu. A teď zničím bubliny. A u těch bublin najdu to vězeníčko, za to dostanu perfekt. Tak. Ničím. A na radaru tohle vůbec není. Ničím. Ničím. Otázka, jestli mám ničit i tohleto. A když jsem to zničil, tak dostanu perfekt. Teď jsem žádný perfekt nedostal, tak nevím. Nebo jsem možná dostal předtím. Tady už podle mě nic dělat nejde. Vůbec nevím, kde jsem. Tohle je, myslím, cesta zpátky. Jo, to nikam nevede, to je cesta zpátky. Je tady něco, nic tady není. Cesta k vězení. Ale tady. Jo, to jsou ty zničený paneláky, tam ale už nemůžu ani. Teď už tady bylo to vězení. Je prostě srovnaný se zemí, tak já nevím, co oni po mně chtějí ještě. Tady už nic není. Tady nic nevidím teda. Můžu vítat jenom takhle sem tam, tamhle napravo bylo to vězení. Tady nic neminul. Stejně nevidím, tady prostě musím sem. Tady je od toho jiného prostředí.
Tak já to nechápu. Nerozumím tomu, co tady mám dělat. Tohle je taky briefing. Goal 1 z 5, jo. A jaký? Chci zobrazit nějaký jiný briefing. Prostě ne. Ne. Tak já jsem skončil. Ale vůbec nechápu proč. Co jsem tam dělal špatně? Protože já pořád jedu dopředu. Za mnou to mizí to prostředí. Respektive se tam nemůžu vrátit už. Tak to beru jako, že jsem to tam udělal a vyčistil dobře všechno. No, ale dá, že bych zničil ty paneláky zelený, který asi nemám ničit. To by mi to mělo skončit hned, jak je zničím, a ne až odjedu někam, ne. Ale nic jiného tam není. Chci jít dál. No a vrátí mě to. Takže nechápu. No s tím vězením něco udělat, no. Ale co? Nebo jsem ho neměl ničit? Měl jsem mu zničit jenom tu energii okolo? Já jsem asi zabil, když je to vězení, a zničím ho. Bych ještě mohl zkusit teda jednou. Že bych teda zničil jenom tu energii okolo, ty baterie. Ne, nezničil bych tu budovu. Ještě jako trošku dává smysl. Jestli se toho dožiju teda, teďka mě nějak zabíjí. Tak, dostal to neřízenou střelou. Podle mě ty bubliny teda na to vůbec neměly vliv. Že to failo. Že to failo úplně stejně. To vypadá, že jsem daleko, to já jsem vlastně hned u toho. No, jenom jak jsem to hrál, jak tam vždycky čistím, tak to trvá dlouho. No, vlastně ten checkpoint je blízko. Asi se střeluju ty rakety. Sám, teď jsem to zjistil. Když furt střílím a ještě do toho házím rakety, tak si je sám sestřeluju. To je materiál. Our second objective, Riverside, is just ahead. Net uplink stations are under alien attack here. Nebo že by mi to, že bych něco neudělal předtím, třeba tady vpravo byl nějaký kopec. Že já už se tam potom nemůžu vrátit? Ne. Vlítnu do rány, blbec. Jo, jsou všichni tuhý. Jsem tady ještě někoho hledal. Tyhle baráky podle mě vůbec nemusím ničit. Jsou o ničem. To je ničemu nevadí, ale když jsem je zničil minule, tak to ani nevadí, že je zničím. Já je teda potom zničím. Kdyby nahoru to bylo taky potřeba. To znamená potom teď. Ten jeden barák je jiný. Tak, nebyl taky jiný. Zničený baráky. Nebyly na mapě, takže je úplně zbytečný podle mě. Teďka zničím teda ty bubliny, protože jen tady budou otravovat. Jsou těžký, když takhle mířím na tu hlavní. Tak.
Teďka to tady osvobodím od elektriky. Když se mi to zdá nějaký divný, že by to šlo takhle zničit a jako nefailo by to. Hned v tom okamžiku, když to zničím. No, perfekt, to napsal. Tak dobře, tak já to teďka ničit nebudu a jdu dál. Nice job. Hele, tak opravdu jsem to neměl. Já jsem je tam zabil v tom vězení totiž předtím. Tak jo. Můžu veselé pokračovat. Jsem jim jenom zničil teďka tu energii, takže se jim to odemklo určitě a mohli utíct. Ale když jsem jim to schodil na hlavu, tak to nebylo dobrý. No ale stejně to mělo failnout v tom případě, jakmile jsem to zničil, no, a ne až potom. Nějaká... Tohle je nějaká jaderná elektrárna, jsem chtěl říct. Asi jo. To bych ji asi neměl ničit. No tohle můžu přeskočit, no. Ježíš, já jsem to nedal, takže mě o 5 metrů dál zabila jaderná elektrárna. Ale já jsem střílel jenom do toho komína. To by se nemělo nic stát. No, pořád hodně cukatý titulky, ale aspoň nějaký zajímavější na pozadí. No tak to by stačilo teda, no, i když teda chtěl jsem se podívat ještě kousek dál. Si to pak ještě zkusím uložit, jestli si na to vzpomenu. Protože už jsem konečně přišel na to, proč se co děje. Tak se zabiju tím, že zničím jadernou elektrárnu. Je to možný, aspoň to tak vypadalo teda, kdo ví, co to bylo. No takže hrozně ty filmečky mi hrozně připomínají film Hvězdná pěchota. A jsou úplně super. Takhle se mi to líbí, když to vypadá. Ta reálná grafika, nebo reální lidi smíchaný s tou počítačovou grafikou. Parádní výbuchy v těch videích jsou super. Ve hře už jsou trošku horší, ale pořád jsou dobrý. No a v té hře je to taková zvláštní simulace, nesimulace. Spíš to vypadá jako, že jsem nějaký vznášedlo a lezu po zemi nebo těsně nad zemí. Protože nemůžu vzlítnout nikam. Jsem pořád ve stejné vejšce. A akorát můžu zaměřovat trošku vejš nebo trošku níž. To celkem vůbec ničemu nevadí. Naopak je to vlastně takový jednodušší, že se tam člověk nezamotá, než když může zatáčet do všech možných směrů. Takže to bych tomu vůbec nevytýkal. Spíš naopak. Ale vadí mi tam a chybí mi tam hrozně dělání úkroku, posouvání se do boku. Protože ty nepřátelé po mně střílejí, je jim jedno, že ke mně nekoukají vůbec čumákem, ale klidně z boku, ze zadu, jak se jim to zachce. No a střílejí na mě ty střely, kterým se nedá pořádně vyhnout. Já tam mám sice ten speciální manévr, tu vývrtku, která teda nevím, jestli mi pomáhala. Párkrát jsem to zkoušel, ale vypadalo to, že to moc nepomáhá, navíc je to hrozně pomalý. A během toho, co já udělám jednu vývrtku, tak oni vystřelili další 3 rakety. Takže všechny ty rakety jsem schytával přímo do ksichtu. Pořád. A je to asi udělané tak, že to mám schytávat, protože vždycky, když už jsem byl skoro na pokraji smrti, tak tam se objevil ten dobíječ a dobilo mě to všechno energii a náboje. Takže díky tomu jsem jako přežíval. Ale není to úplně jako pohodlný, že musím nechat do sebe střílet ty rakety. Když vidím už z dálky, jak letí, tak krásně bych mohl udělat nějaký úkrok stranou a vyhnout se tomu. To bylo úplně super. Takže tohle mi tam chybělo. A trošku vadilo. Pak mám jenom 2 zbraně, což je taky v pohodě. Aspoň nemusím losovat a přepínat mezi 50 zbraněma. Navádičky, buď jsou to normální rakety, ale když ještě stihnu zaměřit toho nepřítele do zaměřovače, takže z červená ten zaměřovač, tak potom je z toho naváděcí raketa. A nebo mám laser. A teďka ke konci jsem teda zjistil, že když vystřelím ty rakety a střílím zároveň laserem, tak si ty rakety hned sestřely. Což trošku vysvětluje to, proč jsem na tom druhém CDčku nemohl pořádně sestřelit toho
velkého nepřítele kulatýho, protože jsem střílel rakety i laserem do toho dohromady. A vlastně jenom laserem, protože jsem si sestřeloval ty rakety. A ještě o to míň tím laserem, když sestřelím laserem raketu, tak ten laser už dál neletí, že jo. No ale jinak docela paráda. Celkově se mi to líbí. Vadí mi na tom teda to, že vlastně já tady nemám žádný pořádný briefing, takže nevím, co mám udělat. A hlavně, když to, co nevím, co mám udělat, když to neudělám, nebo udělám blbě, tak buď chcípnu jako teďka tady, jsem vlastně viděl, že jsem sestřelil něco, co jsem neměl a zabilo mě to. No ale horší je, že když udělám něco, co znamená, že musím taky opakovat tu misi, tak mi to nenapíše. Nechá mě to klidně udělat, pak si odletím o kousek dál a pak mě to teprve vrátí k tomu poslednímu checkpointu a musím to dělat znova. A neřekne mi to, udělal z tohle blbě. Nebo nestane se to v ten okamžik, jak to zkazím. Což jsem sestřel to vězení, což jsem neměl. Jsem měl jenom odpojit od elektriky. Tak kdyby v tom okamžiku, kdy ho sestřelím, zničím, mi to napsalo, že musím opakovat misi, tak bych to aspoň chápal. Že s tím díky tomu to nemám dělat. A kvůli tomu se to stalo. Ale ne, ono mě to nechá a pak mě to vrátí a pak já nevím. Taky kdyby tam byl nějaký ten briefing textový, že si to zobrazím nejenom kolik mám udělat věcí, jako dělám druhou věc z pěti, ale textově máš zničit tohleto, támhleto, tam doletě, tohleto zničit a tak. Tak to mi tam chybí. A potom ještě mi tam trošku vadí tam malá manévrovatelnost v té hře, protože ta oblast, kde já hraju, je vždycky ohraničená a nemůžu vylítnout za ní. Když za ní vylítnu, tak mě to začne poškozovat, takže musím dát velký bacha, abych tam nevylít. A kolikrát jsou to úzký takový koridory, takže pořád musím hodně koukat na tu mapu, kde, nebo radar, mapu, lomeno radar, kde vidím nepřátele, druhý těch nepřátel, jestli lítají nebo chodí po zemi, ale taky tam vidím právě to ohraničení. A to ohraničení není ještě ten jako celkový, to je vždycky jenom takový nějaký výsek a jak jedu dopředu, tak to, co je za mnou, to se vlastně odkrajuje pryč a tam už se vrátit nemůžu a vepředu se objevuje zase nový. Takže je to takový, kdyby to byl čtverec, tak se mnou chodí takový čtverec a nemůže se vracet. Ale on to čtverec není, on se to různě tak mění. Takže je to taková oblast. No. Takže tohle by se mi spíš líbilo víc, kdyby aspoň je jasný, proč je to tak udělaný, že se to nevyjde všechno do paměti, protože ten level je dlouhej. Tak se to asi nahrává za jízdy a zapomíná za mnou. Ale aspoň kdybych to viděl třeba přímo v té hře nějakou, kdybych tam viděl nějakou neviditelnou zeď. Abych nemusel pořád koukat na tu minimapu, jestli už náhodou nevyjíždím z té oblasti, což se mi párkrát stalo, že jsem omylem z toho vyjel a vůbec jsem si toho nevšiml. Tak abych to viděl i normálně na mapě. Nějakou čáru nebo něco takového. Já vím, že by to rušilo trošku, ale aspoň bych nemusel mít polovinu času hry přilepený oči na tom radaru, místo abych koukal, co se tam děje. A potom ještě trošku mi tam vadí druhá věc a to je to rozjíždění. Nebo ten plyn, protože ta raketa pořád jede a nedá se zastavit. Mám tam plyn, který můžu zrychlit trošku. Ale mně by se úplně líbilo, kdyby třeba na druhém tlačítku byla brzda a tou bych mohl zase úplně zastavit. Plus ty úkroky. Kdyby tam tohle to bylo, tak by to bylo úplně perfektní. Ale takhle, když já někam potřebuji, nebo se potřebuji i něčemu vyhnout a nestíhám zatočit, tak do toho nabourám. Kdybych měl tu brzdu, zastavil na místě, otočil se, tak to krásně objedu. No ale jinak celkově, myslím si, že je dobrá hra. Tohle to menu to je úplně šílený, tady zase někdo vymýšlel něco novýho. Takže já si to zkusím ještě uložit. Je tady profil. Šmarja. Proč se nemůže být normální save? Tohle mě vrátí do main menu, tohle je trénink, tohle je asi save. A tohle je založení nového hráče. Takže já dám asi save. Ne, to je load. Vymazat, obnovit.
načíst, vymazat, obnovit. No ale abych tady měl uložit, to tady nemám. Jak jsem to tam minule dostal, sakra? Nový hráč, já nechci. Saving na memory card 1. Ale jak to, že... Jo, já jsem tam asi automaticky uložený, protože já když si to teďka načtu, je tam wild card, načtu si wild carda. Ten je mise 1. A teďka když si to načtu, tak je tam ten, protože wild card už je načtený, tak to tady neukazuje. Ale je tam to, co není momentálně načtený. To jsem já. Jo, jasně, že já už jsem tam uložený, dobrý. No a já jsem začal teda CDčkem 2 a to je podle mě, tam jsem neměl, nemohl jsem nic udělat. Hned mě zabili, nebo hned ne, no mě zabili až dál, akorát, že já jsem se tam nemohl vyléčit, obnovit, nic. A právě předpokládám, že je to, že já se tady vyleveluju a potom si tu uloženou pozici odsaď načtu na tom druhém CDčku a budu asi silnější. Nevím teda, jako, jak mi to pomůže, když ten armor a všechno budu mít furt stejný. Jenom ten řidič bude vlastně level, vylevelovaný. Takže, ale asi nějak to pomůže, protože normálně se tam nedalo to přežít. No, takže tímhle způsobem se asi dostanu na to druhý CDčko. Až to tady všechno vyřeším, tak pak pokračuju na druhý a abych nehrál úplně jako novou hru, tak si musím načíst pozici. A když si ji nenačtu a začnu úplně jako nový člověk, tak je to podle mě nehratelný, tak nevím, proč to vůbec jde. A nebo jsem tam na něco nepřišel, no. A když to ovládání je docela jednoduchý. Takže za mě docela fajn hra. Super hodnocení tomu asi teda nedám. To zase ne. Ale celkem v pohodě. V pohodě dobrá hra, bych řekl. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Tady to zapnu. Tady nejdřív vymažu, kde to bylo. Tady Shockwave, tady ty dva. Tak a tam odečtu tady posílení platform. Tak a vylosu u platformu, kterou nažavím příště. A je to Mega Drive. Skoro už tam byl zase PlayStation. A to Mega Drive není náhodou taky posílený. Je? No jo. Takže Mega. No a bude to hra, která se nazývá následovně. Fantastic Dizzy. Dizzyho jsem hrál snad na Amize, možná na Commodore 64, ale nikdy jsem ho nehrál dlouho. To je takový to vajíčko, který skáče takový salta. Ale je to spíš taková adventura, bych řekl. Ale nikdy jsem to pořádně neuměl, vždycky jsem tam jenom chvíli chodil, nosil jsem nějakou věc a pak jsem nevěděl, co dál, tak jsem to vyp. Takže na to jsem docela zvědavý. Tady to bude asi docela promakaný na tom Mega Driveu. A zkusíme ještě další dva náhradníky, kdyby něco. První náhradníky je Vanni Vanni Ward. To vůbec netuším, ten Word mi připomíná Bomberman Word.
a druhý náhradník. Young Warrior Family. Nějaký mladý bojovný člen rodiny. Takže vylosováno je. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Případně si tam můžete pořídit nějakou odměnu, tím mě podpořit a zároveň podpořit i tady nějakou platformu, ze který se bude losovat častěji díky tomu. Případně vybrat hru na přání, bez losování. A příště já nažavím Mega Drive a budu hrát fantastickýho Dizzyho. Což určitě nebude nějaký z těch prvních úplně. Protože ty první se, myslím, jmenovali jenom Dizzy. Takže očekávám nějakou lepší verzi. Doufám, že se i někam dostanu. Že tam budou nějaké logické věci a ne vzít, já nevím, co a použít to já nevím na co. Jo? Takový nesmysl. Takže něco logického, aby tam bylo. A jsem na to docela zvědavý, protože, jak říkám, tu hru znám. Ne přímo tuhle verzi asi, ale obecně Dizzyho znám. Ale je to zase jedna z takových her, kterou jsem nikdy pořádně nehrál, takže si ho teďka pořádně zahraju. Takže na to se těším.